Charitní pečovatelskou službu Bučovice Slavkov u Brna založila oblastní charita Hodonín v roce 2007. 13 pečovatelek pomáhá zvládat denní úkony téměř 100 klientů. Zázemí pro svou činnost mají pracovnice charity v domech s pečovatelskou službou obou měst, odsud ale vyjíždějí téměř do 40 obcí. Každá pečovatelka musí mít vlastně osobní auto nebo služební auto, aby mohla zajíždět do té domácnosti uživatelů. Máme tady středisko denní hygieny, takže kdo není schopen doma se vykoupat sám nebo spíš nemá doma to prostředí, aby byl schopen nebo nemůže si doma vyprat, tak máme možnost tady na středisku i ve Slavkově u Brna na středisku vlastně možnost té denní hygieny, jakože vykoupání nebo ošetření toho uživatele a vyprání prádla. K někomu se chodí i 3krát denně, jinde stačí 1 návštěva za týden. Takto se o svou klientku stará pečovatelka Ludmila Hlošková. Krajala jsem vám to na rybičky, jak se říká, a vy už si budete pokrajovat podle své chuti, jak to budete chtít, jo? Každý den, no. Ráno 3krát. Ráno snídaní, oběd a večer. Aby vlastně mohli zůstat co nejdéle v tom svém domácím prostředí a nemuseli nikde do pobytové služby, tak vlastně ten rozsah péče narůstá. Už to není třeba 1krát za den hygiena, ale je to prostě víckrát za den hygiena, víckrát za den prostě třeba, nebo úklid k tomu přibude, nebo nákup, zajištění léku a takové věci. Cílovkou jsou většinou seniori nebo lidi, kteří jsou se zdravotním postižením, chronicky, nebo dokonce máme i děti s rodinami, které jsou v zhoršené sociální situaci. Předtím, než začne charita tuto službu zajišťovat, tak pochopitelně musí sociální pracovnice provést takzvané sociální šetření, při kterém zjišťuje potřeby konkrétního žadatele. Díky péči ošetřovatelek tak mohou lidé zůstávat doma a nemusí odcházet do pobytových zařízení.